Ahoj, vítejte u dalšího videa o hodinkách. Minule jsme se tady bavili o 6 nejlepších G-Shocích, které můžete aktuálně v různých kategoriích mít. No a mezi nimi byly i GA2000 stovky. A GA2000 stovky si podle nás zaslouží daleko podrobnější recenzi. No a už teď vám prozradíme, že na konci vás čeká takové větší překvapení. Tak pojďme na to. Pro úvod ještě shrneme, že GA2000 stovky jsou nejtenčí G-Shocky v produkci Cassia a začaly se vyrábět v roce 2019. No a už v roce 2021 je Casio zařadilo mezi 4 masterpiece řady G-Shock. Samozřejmě tomu hlavně pomohly prodeje, protože za 2 roky, co byly na trhu, se stihly stát nejprodávanějším modelem v Evropě a jedním z nejprodávanějších v globálu. No a teď to vezmeme ale úplně od začátku a začneme designem. Ten totiž hraje celkem podstatnou roli. Díky hranaté lunetě si získali GA2000 stovky přezdívku Casio podle slavného modelu Royal Oak od Audemars Piguet. Jestli to byl záměr designéru nebo ne, těžko říct. Podle Cassia šlo totiž o poctu oktagonálnímu tvaru původních G-Shocků DV5000C. Nepřímo nebo možná přímo jsou tak GA2000 stovky poctou otci G-Shocku Kiko Ibemu. Celkově je design tak docela minimalistický a za nás jsou předurčeny k tomu, aby byly velmi dobře čitelné. I když už vzniklo tolik barevných variant, že některé by tuto definici asi úplně nesplnily. Na druhou stranu to docela zachraňuje luminescence na ručkách a především v celku slušné osvětlení s funkcí Afterglow. Přesně tak. Není to tak oslnivé jako u některých Master of G, ale na přečtení času ve tmě minimálně z displeje je to více než dostačující. Délka svitu se dá nastavit až na 3 sekundy a jediné, co chybí, je funkce plně automatického osvětlení. No a s tím zmíněným tvarem souvisí taky rozměry, protože jak už zaznělo, jde o opravdu hodně tenké hodinky, hlavně s ohledem na to, že se jedná o G-Shocky. Měří 48,5 x 45,4 mm a výška netradičního, ale o to zajímavějšího pouzdra je pouhých 11,8 mm. A stejně nízká je i váha. Základní modely váží pouhých 51 gramů. No a při nošení je to rozhodně znát. Vlastně bych bez nadsázky řekla, že se jedná o jedny z nejpohodlnějších G-Shocků a tak jedny z mála, které vám nebudou překážet třeba pod bundou nebo je dokonce schováte pod rukav. A to u G-Shocku není zrovna běžné. Ostatně, jak už jsme si říkali v jednom z našich předchozích videí a odkaz vám necháme dole v popisku. Teď se vám možná může zdát, že jde o takové drobky, které nic nevydrží, ale ve skutečnosti jde o čistokrevné G-Shocky, tedy čisto rezinové, ještě doplněné karbonovými vlákny. Přesně tak, GA2000 stovkám se totiž dostalo Carbon Cord Guard struktury, tedy pryskyřice vystužené s karbonovými vlákny. Ty se používají třeba ve Formuli 1 nebo v letectví a díky tomu jsou hodinky lehčí, ale současně odolnější. Tak jak říkáš, na odolnosti se vlastně vůbec nic nezměnilo a pořád máme před sebou hodinky s odolností vůči nárazům a 200 metrovou voděodolností. Z funkcí je to pak takový základní balíček. Tím myslíme stopky, odpočet, oboje navíc s kapacitou na 24 hodin, světový čas a taky 5 budíků. No a nastavit si můžete i signalizaci celé hodiny. Což je vlastně docela zajímavá funkce. Původně jsem v ní popravdě neviděla moc smysl, ale nedávno jsem zjistila, že to má takový hlubší význam. Tím, že hodinky pípnou každou celou hodinu, vlastně svým způsobem upozorňují na relativitu vnímání času. Někdy plyne čas rychle a hodinu vnímáte jako pár minut, no a jindy se zase hodina táhne a máte pocit, že nikdy neskončí. Nastavování základních modelů GA2100 je pak tradiční, jako u běžných G-Shocků z kolekce Original. A tady bychom asi narazili na takovou drobnou výtku nebo spíše neduch GA2100. Tím, jak jsou tenké, mají i skutečně titěrné tlačítka, které jsou navíc docela zapuštěné v pouzdře a ovládání občas vyžaduje buď trochu klidnější nervy nebo spolupráci vašich nechtů. Takže pánové, kteří si koušou nechty, mají prostě smůlu. No a druhá taková malá výtka by mohla směřovat trošku k řemínku, který svým materiálem spíše připomíná takové levnější plastové řemínky od Cassia. Na druhou stranu, co se pohodlnosti při nošení týče, si rozhodně není na co stěžovat. Nosí se opravdu dobře a navíc jsou vybaveny rychlostěžejkami, takže pokud řemínek někdy odrovnáte, nový si vyměníte v pohodě sami. Spony jsou pak buď plastové nebo kovové podle modelu, což je docela překvapení, že to Casio vlastně nesjednotilo. To byly asi ale jediné 2 drobnosti, které by se daly GA2000 stovkám vyčíst. Ostatně tak to asi vidí i fanoušci, jelikož prodeje jsou opravdu neskutečné a Casio kvůli nim muselo navýšit i své kapacity.
No a GA 2100 se taky dostalo několika různých variant nebo takových, řekněme, mutací. První z nich byla dámská varianta v podobě GMAS 2100. No a jak už název napovídá, byly to dámské Casio přizpůsobené na menší ruku. Tahle dámská varianta má naprosto totožné funkce, materiály i design. Pouze se zmenšily rozměry na dámskou ruku. Ostatně této variantě jsme se už tady věnovali podrobněji, tak když tak mrkněte na naši recenzi. Další verzí se stala Metal Covered varianta GM 2100. Dá se říct, že podstata zůstala stejná. Stejné funkce, design, ale luneta získala kovové krytí, díky kterému působí o dost elegantněji. Přesně tak, vypadají opravdu krásně, ale u GM 2100 sice něco přibylo, ale zase něco ubylo. A tím je Carbon Core Guard struktura. I bez ní jsou to ale odolné G-Shocky a je to radost na ně pohledět. Podrobně jsme oba modely srovnali v recenzi v našem magazínu a odkaz vám necháme opět dole v popisku. No a dostáváme se k poslednímu upgradeu, který se bude hodit těm pánům, kteří si koušou nehty. A tím jsou GAB 2100. No a jak písmeno B v názvu už napovídá, jsou to modely, které dostaly Bluetooth konektivitu. No a Bluetooth konektivita se rozhodně hodí, protože jak jsme zmiňovali, tlačítka jsou docela malinké a nastavování se díky aplikaci Casio Watches stane mnohem pohodlnější. Navíc to přináší i některé funkce navíc, jako třeba pravidelnou automatickou aktualizaci času podle telefonu, možnost prozvonit ztracený telefon. Tady nás docela pobavily i melodie, které si můžete vybrat. Pojďme si pustit naši oblíbenou. A pro některé bude i zajímavou vychytávkou možnost nastavit si několik upomínek. Kromě toho v apce najdete i skutečně podrobný návod, i když teda pouze v angličtině, no a vidíte i aktuální stav nabití akumulátoru. Což jsme možná trošku zapomněli zmínit, protože kromě Bluetooth mají GAB 2100 taky solární napájení, takže odpadá starost o 2 baterie, které jsou jinak v základním modelu GA 2100. Jejich udávaná výdrž je sice 3 roky, ale dle zkušeností je to i mnohem více. Ale i tak představa, že dlouho nemusíte řešit nějakou výměnu baterie nebo změnu letního času, to je prostě velké lákadlo. Přesně tak. No a vlastně už nezbývá asi než nad GA 2100 a jejich variantama vyřknout nějaký závěrečný ortel. Za mě jsou to podle mě senzační hodinky, které jsou zajímavé tvarem, velikostí, designem. Získali si obrovskou popularitu a podle mě musí milovat každý fanoušek, především G-Shocku, který navíc hledá nějaké menší hodinky. Naopak je asi minou všichni chlapi, pro které jsou hodinky synonymum pro nějakou robustnost a chtějí pořádné hodinky typu GA 700 nebo GGB 100. Za mě jsou GA 2100 rozhodně parádní model, který se mi líbí právě tím, jak je ve světě G-Shocku unikátní. A navíc se vyrábí v tolika barevných variantách, že jako funkční doplněk má rozhodně něco do sebe. Tak to už je o GA 2100 vlastně všechno a teď už k tomu slibovanému překvapení. Přesně tak. My jsme totiž nedávno oslavili první 1000 odběratelů na našem YouTube kanálu. Takže jsme se rozhodli, že jednomu z vás dáme takový menší dáreček, no a co je lepšího než nové hodinky. No a když jsme dneska tady tak vychvalovali ty GA 2100, tak je samozřejmě někomu z vás dáme. No jo, ale komu? To musím, jak to vybereme? Podle mě by bylo asi nejférovější vybrat někoho z komentujících. Já souhlasím, Horste. Takže pokud chcete vyhrát Casioky, určitě nám napište do komentářů, co si o nich myslíte vy, co se vám na nich líbí, nebo co by Casio naopak třeba mohlo ještě vypilovat, anebo třeba co bychom mohli vypilovat ještě my. Přesně tak. A za 14 dní od zveřejnění tohoto videa soutěž ukončíme a vybereme jednoho z komentujících. No, tak, to už je vlastně od nás asi teda už konečně všechno. Moc děkujeme za sledování. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát odběr, like, sdílení. My se budeme těšit zase příště. No a nezapomeňte, že ten správný čas vyhrát Casioky je právě teď.